Vítáme vás v našem pravidelném zpravodajství. Provozovatel Trinity zvýšil počet vozidel, které jsou připraveny k přepravě klientů z letiště Václava Havla do centra Prahy. Každé vozidlo je vybaveno internetem Wi-Fi a občerstvením, jako je balená minerální voda. Zeptali jsme se klientů, kteří využili služeb Trinity, jak byli se službou spokojeni. Byli jsme zvědaví, jakou známkou by ohodnotili kvalitu služeb od 1 do 5. Všichni vybrali číslo 5. Vozidla byla čistá jak zvenčí, tak zevnitř, ochotný řidič, pohodlná jízda a občerstvení.